Rytmus je nejlepší přítel. Přelizal dvoumetrový vlny na kraji nekoneč louky. Slunce hořelo, tak jsem se oklepal z té zimy. Pak jsem se na dech vypliv jedovatý plyny. Úplně nabitej, schodil jsem na zemi ubité. Z nosu mi tekly hvězdy. Největší flákač. Sedí tam na lavičce. Vypadni z toho, sakra. Ženy vylezali ptáci a začali mluvit čínsky. Já jsem sedl na střechu vlaku, na hlavě čínci, na ruce boty a v kapse utajenej motiv. V dálce zavlnil se nový svět a díl a protek mezi ploty. Musel jsem si trhat vlasy, z nechtu stříhat řasy. Pod paždí mi lezly plazy, začaly kvasit. Jo, tenkrát v noci jsme pili polivku z mým oči. Pak jsem za tu zatracenou lžíci, vypíchnul si v oči. Sedí prase na stromě, plete noviny, kolem letí citron. Ta se jí kolik hodin, pes vytáhne teplo mě a řekne. Neděle. Šla kuska cukru zleva uprostřed čes. Poza letice se sebe sám salám na jec. Všechno je v obráceně, Puškiny rajek stejnou pomalou bohu. Ty už jsou úplně. A když mají Puškiny, teď se budou dělat stav. Takhle to nerozbírá, takhle to akorát. Je to, takže to jsem vemou ty kůly, vej. Takže jsem vzal jich, takže popad dva. Sedí prase na stromě a plete noviny, kolem letí citron, ptá se kolik je hodin, bez vytáhne teplo mě a řekne, je neděle. Sedí prase na stromě a plete noviny, kolem letí citron.